Dobrý den, toto je naše akademie v městě Holzminden v Německu. Zde vám my z firmy Stiebel Eltron řekneme něco o inovativní technice. Dnes vám povíme, jaké zdroje tepla využívá tepelné čerpadlo. Nebylo by skvělé pěstovat na zahrádce i energii? S tepelným čerpadlem to jde, protože technika tepelného čerpadla je technikou vytápění na bázi obnovitelných energií, která využívá sluneční energii uloženou v přírodě jako tepelnou energii pro vytápění vašeho domova. Teplo slunečních paprsků se ukrývá v zemi, ve vzduchu nebo v podzemní vodě. Pro každý zdroj energie je k dispozici speciální tepelné čerpadlo. Abychom mohli využít energii ze země, potřebujeme tepelné čerpadlo země-voda. I při mrazivých venkovních teplotách se hluboko v zemi drží konstantní teplota. Tepelné čerpadlo voda-voda využívá jako zdroj energie podzemní vodu. Velká výhoda, naše podzemní voda má takřka po celý rok konstantní teplotu. V průměru je teplota podzemní vody plus 10 stupňů. Tepelné čerpadlo vzduch-voda oproti tomu odsává venkovní vzduch a odevzdává teplo do topného okruhu domu. Efektivní systémy umí takto získávat teplo ještě i při teplotě minus 20 stupňů Celsia. Takto se může stát vaše zahrada nebo terasa trvalým a ekonomicky výhodným zdrojem energie. Je to v podstatě velmi jednoduché. My ve Stiebel Eltron vyrábíme tepelná čerpadla už více než 40 let a tuto šikovnou techniku jsme s velkou dávkou energie dovedli téměř k dokonalosti. Zastavte se u nás ve Stiebel Eltron i příště. Je toho tu mnoho, co se dá objevit a také prostor pro dobré nápady. Stiebel Eltron. Technika pro vaše pohodlí.